bude? Tak pro začátek polévka. Polívka. Smažená ryba. Ryba. Hovězí. Hovězí. A frikando. Co? To neznám. Ty tři znám a to čtvrtý neznám. Nevíš, je to frikando? Frikando to je francouzské jídlo. Francouzský. Něco jako zadělávané telecíle. To je pravá delikatesa. Co to? Delikatesa. Jo, to z lesa tam dejte taky. A prosím. Pane Plíbelo, a bude ještě něco potom? Potom bude pečínka. Vy umíte udělat pečínku. Ano. To vezmu kachmík, očistím, hlavu, křídla a nohy odseknu, vykuchám, vypláchnu, uvnitř a na povrchu posolím, posypu kmínem a svážu. Místo kmínu se dá použít majoránka, to je podle chuti. Pak si vedle na pekáči rozpustím tuk, vložím do něj kachnu prsíčky dolů, dám do horké trouby a zvolna peču. Když je kachna na vzpěti dost opečená, tak ji obrátím a pruce do péka. Kachnu peču asi tak hodinu, pak si ji vyndám, dám si ji na prkenko, a podélním ze zemí rozdělím tak, aby na jedné straně zůstala celá páteřní kost. Tu pak odseknu na jednou. Pak si půlky kachny položím a příčnými řezy ji rozdělím na 3 až 4 části. To je podle velikosti kachny. Pak díly kachny složím do dvou původních půlečka, že je vedle sebe nakladu na oválnou mísu, ozdobím hlávkovým salátem a rajčaty. A to je skvělá pečínka. To je skvělá pečínka.